Malý studě. Ještě poslední. Boky, ať to ale ten pomalý. Je. Aby zamíchej to. Zervaná keblíček. Natáčíš to? Ne. Ještě jedna specialita. Ježiš, no to je specialita. No a jak já ty komousčem tady v tom kyblíčku nejradši meju. Jak v něm budu mejt? To už asi těžko půjde, ne? Tohle bude tam s tím hledej. Tato. A Ještě to není hotový. No tak ještě No, pořádně kyblíček, to no. uvařte, tak? Ještě ten má taky ještě jedno. Tada. Ještě jedna. Ještě jednu klipku. Charlie? Ne, Vojta, rybička. Vojta, ne. Charlie?